Tak bývá, všechno má svůj konec a i dnešní program se chýlí ke konci. Nyní bychom chtěli pozvat všechny účinkující sem na podium na společný verbuň, keď se vyšel z rána a tímto program zakončí. Chtěli bychom poděkovat všem účinkujícím, všem, kteří se jakýmkoliv způsobem podíleli na přípravě koncertu a vám všem, kteří jste přišli podpořit folklor a společně oslavit kulaté narozeniny pana Jaroslava Šmacha. My vám taky přejeme všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, energie, elánu a mnoho dalších úspěchů ve folklorním i osobním životě. Já bych chtěl pozvat teda všechny verbuže, i malé, i velké, sem na jeviště a všichni, co nebudou verbovat, po jeviště. Ty budou snímat pouze, když jsem šel z rána a my všichni ostatní tady, co se na to cítí, nebudeme verbovat. A ještě, jestli zaspíváme společnou písničku, tak bych chtěl pozvat na podium pana starostu, Josefa Osičku, který bych chtěl na něj popřát a říct pár slov.